Přátelé, my vás s Myškou zdravíme. Myško, zamávej. A proč natáčíme tohle video? Protože myslíme na všechny, který mají nějaký problémy teďka s tou vodou. Jo, Myšička to řekla přesně. My na vás pořád myslíme, jo? My se na vás nikdy nevykašleme. Kdyby jsme mohli, tak i ty mraky z toho západu nějakým způsobem zastavíme, viď, Myško? Jo! Jenomže my to neumíme, ty mraky zastavit. Tak nezbývá, než vám držet palce. A doufám, že si všichni tady budete pamatovat, odkud ty mraky přišly. Ze stejného směru, jako sem chodí všecka ta nejenom facebooková cenzura, ale prostě i v jiných sítích je cenzura. A nejenom v těch sítích, jo. Ale hlavně chodí sem už takový myšlení, jo, který vy byste si podle nich měli dát do hlavy, že byste se měli autocenzurovat, jo. To by chtěli. Aby oni už nemuseli ani moc cenzurovat. Aby vy jste sami se vždycky zamysleli, jestli je to vhodné, to, co chcete říct nebo napsat. Jo, a to je všecko ze stejné strany, jo. Já jsem nikdy nic neměl proti západu, jo, ale já musím být objektivní. Jako je to vidět i na radaru, odkud jsem ty mraky jdou. A ta cenzura sem taky nepřišla z Ukrajiny, jo, nepřišla. To, že je tady cenzura, tak za to nemůže Volodymyr Zelenský. Dokonce ani, i když nemám rád moc Slováky, jo, jako, tak ani ze Slovenska sem nepřišla cenzura. Ta sem přišla, přátelé, úplně od jinu. Ta sem přišla od Bruselu. Tak, to je asi tak všechno. Nebudu vás moc dlouhýma videama zatěžovat, protože vím, že spousta mých fanoušků má teďka hodně starostí. A my na vás s Myšičkou myslíme. Pa, pa. A držte se, čau.